mě tohle nebaví. Tak si zahraj. Ale to není vzdělávací. Tak v tom případě vyzkoušej nový Mattel Viewmaster. Mattel View co? Mattel Viewmaster jsou speciální 3D brýle. Stačí použít tvůj mobil. Můj mobil? Můj mobil? Tady máš. Díky. Wow. Jseš ve vesmíru. Jsem ve vesmíru. Jsem ve vesmírný lodi. Safari. Ale slon. Socha svobody. Jsem v Americe. No a tohle je tvoje narozeninová party. Tady je úplně černo. Protože jsi nikdy žádnou narozeninovou party neměl. Nikdo tě nemá rád. Viewmaster od Mattela. Vesmír prodávaný samostatně.